svých sebelásky ovládlo mě zcela. Oči i duši mám jak posedlé. Až v hloubi srdce se mi zabydlela ta neřest a není na ní žádný lék. Kdo vyrovná se moji sličné tváři? Ta figura, ta ryzost charakteru. Nabývám dojmu, když svou cenu vážím, že všechny ve všem přečím na mou věru. Když ale zrcadlo mi ukáže, jak tvář už zrytou se schlou stářím mám, hned sobě jinak čtu a poznám, že má sebeláska byla sebeklam. V sobě jsem tebe ctil, své lepší já, to tvoje krása tvář mi zdobila.